bescheuert. Kein Widerhall! 1, 2, 3, 4. Kluci, jeďte do prdele! Lass mich nicht vernichten! Wenn jetzt nicht sofort konzentriert probiert wird, dann verlasse ich Italien auf der Stelle. 1, 2.
hlavě dobře vyprcáno, ty vole. Ty vole, ty seš žebili. Já jsem myslel, že to normálně do něj natankuje. Dobré jsem myslel, že do něj prclo. A teď děláme co zase?